Čau, vítej u další epizody, ve které se podíváme, jak bývalý mistr České a Slovenské republiky v rally závodí ve slalomu. No, závodí. Dříve než si samotný odbor pustíme, je potřeba zmínit dvě věci. První z nich je, že jsme nejeli úplně na čas. Přece jenom závodit na světé zimní 15-palcové pneumatice na 400-koňovém Evu není úplně ideální. Navzdory tomu je zajímavý druhý fakt, a to, že dosažené časy se ve třech jízdách liší pouze ve dvou desetinách. Pokud by tě zajímalo, jak se s takovým evem dá letět na sněhu, mrkni na tohle video. Pokud by tě zajímalo, jak se staví 900-koňová kára na sprinty, mrkni na tohleto video, které je v angličtině s titulky. Are we gonna make it close? Very close, Tyler.